Já jsem chtěl říct, že jednou mu to snad odpustíš, ale to drží už ne. Hej, já mám teď takovou smůlu. Ty ve, ten s tebou dobře mám. Prostě tak nemůžu. Teďka to se kouknilo ten kill kam. What? Můžeš mi vysvětlit, co se tam zadal u toho stromu za kill? Oh fuck. Mně došlo všechno. Dobře ti tak, what? Ale já jsem ale... teďka pozabil takových lidí nožem. Na melee. Ale vystačilo mu to. Mně taky. Konečně mi